Minulý týden jsme si povídali o tajné diplomacii. Byla to spíše teorie nebo vzpomínky, ale teď vidíme tuto tajnou diplomacii v praxi. Setkali se ministři zahraničí Ruska a Spojených států a byly i další nějaké případy tajné diplomacie. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? Dokonce je těch událostí tolik, že kdybychom si chtěli vypučit od majora Terazkyho tu jeho slavnou větu, tak jsme z toho volaky taky zmetení. Těch událostí drobných je tolik, že úplně zastírají pravý důvod, proč se ti diplomaté scházejí nebo nescházejí. A navíc to dělá dojem, že především nám chtějí utajit, oč vlastně se jedná. Debata o sílícím vlivu Ruské federace v arktické oblasti se zdá být pro některé zpravodaje stejně důležitá jako konflikt mezi státem Izrael a palestinskou organizací těch protiizraelských bojůvek v pásmu Gazy, a stejně tak se lidé rozhlížejí o tom, jakou úlohu vlastně hraje německá diplomacie nebo může hrát německá diplomacie v tom rusko-americkém dialogu anebo v tom německo-americkém dialogu. Možná, že je to dáno tím, že americká administrativa si v tom chtění se zabývat všemi problémy současného světa se dostala do nějakého stavu problémů, které souvisejí i se situací vnitropolitickou ve Spojených státech. Je tedy těch událostí tolik, že musíme předpokládat, že i diplomacie, o které jsme mluvili, že je záležitostí dvoustranných nebo vícestranných jednání, se dostává do stavu téměř nepřehlednutelnosti. Když se podíváme jenom na ty události, které mají počátek v Jeruzalémě a pak se projevují na obrazovkách mnohých televizí jako jedno dílo, jako jedna reportáž, kterou od sebe ty jednotlivé zpravodajské kanály opisují, jeden odstřelený dům, kde sídlí Al Jazeera a je tam centrum zpravodajských informací ve prospěch Palestinců, kteří jsou ani se nezdají být tak rozhorlení, jako jsou nám předváděni v těch dramatických záběrech, na kterých je vždycky nějaký padající dům po zásahu nějaké rakety nebo výbuchu nějaké trhaviny nebo bomby, a ten dům je skoro pořád jeden a ten samý, jenom snímaný z nějakých různých pohledů. Pak jsou to rozhorlené tváře mladých mužů a nezbytné děti, které pláčou a jsou zneužívány jako kompars. Tak je to, co někteří židovští komentátoři nazývají palivůdem. Chtějí říct, že se jedná o palestinský Hollywood, ale to samé se odehrává i v jiných koutech světa. My jsme pod dojmem svých
znalosti o vrbětickém incidentu téměř přerušili styky s Ruskou federací a najednou se ukázalo, že ty vztahy mezi Spolkovou republikou Německo a Ruskou federací jsou jiné, než si představují někteří malí členové Evropské unie, kteří nakonec stejně budou poslouchat názory ministra zahraničních věcí Spolkové republiky Německo a nakonec budou hlasovat podle jejich přání nebo jeho přání i na úrovni evropské. A to samé se vlastně odehrává v tom rozhovoru dvou ministrů zahraničních věcí, o které jste se zmínil, protože oni vlastně, když to budeme dešifrovat podle té naší teorie tajné diplomacie, tak vlastně se nedohodli na ničem. Oni si řekli něco, co si chtěli říct a nám to předložili jako touhu po konstruktivním dialogu, ale o kterém budou muset rozhodnout hlavy státu obou. To znamená, že neřekli nic a za tou frází o konstruktivním dialogu může také být skutečnost, že se to všechno přehraje na další jednání někde na neutrální půdě a že si to musí vysvětlit hlavy státu. To znamená, že se získává čas, aby se na tom tématu mohlo dále pracovat a že představa některých našich politiků, že slovo české diplomacie bude hrát nějakou rozhodující roli nebo významnou roli v těchto diskusích, tak je skutečně naivní a naivní iluzí. Dokonce si myslím, že ani mu nebude nasloucháno a jenom ty zmatky, které tady vznikly okolo naší reakce na ten vrbětický incident, tak budou mít nějaké politické důsledky, které budou zase zajímat jenom okrajově některé nudící se poslance v Evropském parlamentu. Ta touha zviditelnit se a číst ty diplomatické fráze a porozumět jim, ta je zřejmě u nás na velmi nízké úrovni. Konec konců i to jednání Evropského parlamentu o jakési reminiscenci na Čapí hnízdo skončilo neslavně a zřejmě se budou v Evropském parlamentu tím sice bavit, ale tu evropskou politiku, ty tvůrce evropské politiky, to vůbec nezajímá.